Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za trpajzlíky. Co máme v knize křivt? A tři bitvy musíme vyhrát proti nemrtvejm a co to je? Zabít nějakou postavu, která patří té krvavé ruce, ok, ty bláho. Tohle to je co? To je jako už plněný nebo zrušený? Dobrý. A nic nám nezbývá, teďka přemýšlel jsem, co budu tady dělat dále, kam půjdeme. A říkal jsem si, že bychom to mohli přestat zdržovat a jít rovnou na Černý krak. Záleží teda, kde má Grimgor armádu. Uvidíme. Tohle je totiž Raguk Backstaba. A to není Grimgor. Logicky, že? Takže toho bychom mohli zkusit najít a zabít. A pak zautočit na Černý krak. Uvidíme no. Kde se vyklube. Protože koukám, že borec z Barakvaru to tady začíná dobře zvládat. Zabírá jedno sídlo za druhým. A my máme tady toho agenta, jo? Potřebujeme, aby zabil tohohle šmejda. Tak. Šup. Těch frakcí ještě tady spousta, až to začne umírat, tak to bude rychlejší. Ty kola. Výborně, technologie. Ty máš level, jo? No nekecej. Pekelníků. Pekelník má level. Wallbreaker. To by nebyl špatný, ale on nebude vést hlavní armádu při obléhání, takže my mu spíš dáme defense pro variory. Tak, a minery. Tak, ty kamaráde, můžeš zranit 28%. To je velice slabé. Ale my to přesto zkusíme, protože jsme odvážní trpaslíci, kteří se ničeho nebojí. Aspoň, že jenom failure, ne, critical. Critical by bylo horší. Dáme mu teda zranění. Tam se nedostaneme. Tak se vydáme se na Černý krak, tudy těmhle stezkama. Přemýšlím, jestli náhodou spíš nenaverbovat ještě nějaký jednotky. Můžeme naverbovat věhlasný katapult. Budeme útočit na ten Černý krak, on tam má nějaký ty, on tam má velký, že on tam má troly. No jenže problém je spíš, že ten stroj se tam nedostane nějak na dostřel při tom oblíhání. Ty trolové jsou většinou za hradbama, logicky, že? Aha, ne. Takže by bylo obtížný ho tam nějak dostat a ty armády, co tady mají, ty nemají žádný velký jednotky většinou. Možná katapult. Když katapult bych docela rád dal... tomu, Grombrindalovi, dáme mu katapult, tak. A tebe posuneme, no jo, jenže když tě posuneme. Tady nic nemáme, že? Žádný. No, máme tady válečníky klasický, dobrý, tady bychom mohli naverbovat aspoň v rámci tohohle. Jo, to naverbujeme. To vydáme normální teda. Postavení a přesuneme tě sem, s tebou si naverbujeme dva regimenty ještě normálních válečníků, zvolíme si nějakou technologii, plus 10 f. S municí problémy nemáme. Au, zkušenosti, dobrý. Peníze. Peníze, chci peníze. Všechny peníze. OK.
aby nám teoreticky umožnilo naverbovat třeba třetí armádu. A toho agenta budu pronásledovat prostě furt, protože to máme jako úkol. Takže musíme se pokusit. Karakadrin vyhlásil válku nějakým nemrtvákům a Karak Hirn pokřivenému měsíci. A to jsou ten jiný pokřivený měsíc, ne? Nebo ne? To je tenhle, co je tady? Nám by se měl brzy, vedle, tady, postavit tenhle ten tohle vylepšená osada, tahle hlavní budova vylepšená. Tím pádem bychom mohli začít stavět některé z těchto budov. Tohle asi úplně ne, to postavíme v nějakým menším sídle, ale tohle co armory, případně Slayer Shrine a nebo něco tohle ještě ne. No, takže uvidíme, až se to postaví. Proto zatím nic nestavíme. Šance se zvyšuje, super. Třeba se to povede, hlavně nezemři ty blboune. Proč jsem to zmiňoval? Proč jsem tu možnost vůbec zmiňoval? Ach jo. Do prkínka. Tak, my můžeme jet ještě na hranici. Pojedeme sem nebo sem? Jak je to tady s tím pohybem? Ono to je asi jedno, jestli sem nebo sem. Tak. A... Černý krak vypadá, že Grimgor je někde fuč. Kde je Grimgor? Bych tady ještě něco naverboval, ale... No, asi ne. Další regiment trpajzlíků válečnických. Nemůžeme. Přemýšlím pak, až budeme mít... můžete naverbovat i ostatní hrdiny, za který jste mohli hrát. Thorgrima, Grudgebearera a Ungrima Ironfista. Ale Thorgrima, až splníme 8 těch křivt, nebo zášti, nebo jak se to jmenuje česky. A Ungrima můžeme... jestli byl unlock after occupying the Karakadrin, až budeme okupovat Karakadrin. Dobře. Tady je taky zlato. Super. Tady je pokřivený měsíc. Jo, je tady furt. Zdá, že má nějakou novou ikonku. Vylepšenou barevně. Přemýšlíme. Ale jo, prostě vezmeme si tam ještě regiment, že jo, proč ne, jako... Ty válečníci se nestratí. To samý tady, vezmeme si takhle jeden a dva... Ne? Jo, vlastně já můžu jenom, jo, tady dohromady. OK. Jo, dobrý. Tak, konec. Jdeme dál. Oni jak válčejí mezi sebou ještě, tak to nám docela pomáhá. Možná Grimgor asi zemřel třeba v nějaký bitvě s jiným kmenem. Protože tady není po něm vidu, není po něm slechu. Tahle frakce se mi začíná přestávat líbit. To, jak se rozrůstá. Protože těžko z ní uděláme konfederaci. Konfederace, zelenou košců a pokřiveného měsíce, sakryš. Vissenland von Karnsteinům vyhlásil válku a Karak Hirn Greenskinům, super, o zelenou košcům. Leadership a nebo recruitment cost. Pozdě, leadership, jdeme do bitvy, takže tak. Gogurut. No, fakt tady není Grimgor. Dosáhneme tam už. Ty do prkínka, proč tam nedosáhne Grimgor? Já, Grimgor, Grombrindal. Budu muset odložit okolo zase ten útok. No to posuneme. Já nebudu útočit s tím, s Okrym.
To se na mě nezlobte, to tedy nebudu. Takže ho dáme sem a dáme ho do přepadového, kdyby náhodou se něco přihodilo. Tak, kdyby náhodou tady některý z zelenokošců chtěl vytvářet nějakou neplechu. Ha, tohle by mělo být postaveno, ještě kolo vlastně, sakryš. Zuvbar zatím teda jako ta krvavá kopí příliš nechce útočit, tak to mě mrzí od nich teda. Ach jo. Tak bych začal verbovat třetí armádu normálně, jak jsme na tom s diplomací teda. Karakadrin, s kým Karak Azul, hele, nová frakce se nám tady objevila. Karak Hirn, tam se nám zlepšily vztahy výrazně, tam by mohlo něco jít, vojenský přístup, výborně. A co třeba obrana aliance, ještě ne, tak dobře, proč ne. Vy hoši, vy jste úplně na jihu, vojenský přístup, jasně, ale víc ne, protože jste moc daleko ode mě. A to je tak nějak asi, hele, císařství, nebo říše, říše zatím nic. A co knížata, hele, co vy chcete? Ještě, I don't agree, okay. Tak sorry, že jsem se zeptal. Kdy ho budu moc naverbovat, sakryš? Ach jo. Jdeme dál. Připravuje se bitva všech bitev. Zelený kůže přijdou o černý krak. Doufám. Pokud se někde neobjeví Grimgor se svou 20 regimentovou armádou. Co chcete, Karakadrin? Chcete obranou alianci s tím, že mi zaplatíte? S tím, že mi zaplatíte 600? Tak já to teda beru, šéfe. Ale s váma do války nepůjdu nikam. Na to nemám teďka prostředky, bojujeme, jsme ve válce se zelenokošci, nemůžeme postrádat jediný regiment, jediného hrdinu, jediného trpaslíka, který by se vydal do hor Karak Kadrinu a bojoval s nemrtvými. Přepadení odhaleno, ano, to se dalo čekat. Grombrindel není zrovna známý svou trpělivostí při přepadech. Ale to nevadí, to bylo spíš jenom na takové jakési... Taková pojistka to byla. To bude poměrně, vypadá to vyrovnaná bitva. 3 kola to bude trvat, to je krása. Budeme pokračovat v obléhání. Bohužel to znamená, že nemáme moc co dělat. tak. Tady se nám to všechno otevřelo, to je paráda. Tím pádem my můžeme... Co nám to? Local recruitment plus 1, super. Můžeme long... Tohle potřebujeme prostě, to je jasný. To nám vylepší pěchotu. To je bez pochyby. Tak, něco dalšího. Já bych potřeboval kurně sakra konečně rozjet ten náš pitomej obchod. A ten růst je tady pomalej. Potřebujeme tohle z toho. Pak to zbouráme. Tak, navíc nemáme teda peníze, respektive musíme se věnovat taky jiným sídlům, která jsou v našem držení. Máme tohle, aspoň se zvedne veřejný pořádek teďka. Tak. Odklikneme to. Uvidíme. Trpaslíci se vrací do Černého kragu, aby ho dobili zpět. Svou dávno ztracenou pevnost, která byla tak dlouho v držení odporných zelenokošců. Tak říkám, že jsem to vlastně nemusel ani obcházet, že jsem mohl dát podzemní tou, ale to zapomínám u těch trpaslíků.
A veřejný pořádek, minus 4, to je krásné. Tak, my tady musíme stejně čekat. Ty nic, chlape, ale to jsem nechtěl. Ty nic. Ne, stále, jak dlouho to trvá, sakra? Snorri Skolson. Já bych ho přejmenoval na Snorri Nosohryze, ale musel by to být trollběc teda. Škoda. tady můžeme hledat tohle, zvýšit ten růst. A jinak bohužel teda zatím nic nemůžeme. Čekáme. Ještě dvě kola budeme muset počkat, než se nám... tady se někdo blíží. Než se nám... dostaví naše vybavení obléhací. Teďka bychom se mohli mrknout zase na diplomaci, jestli se náhodou něco nezměnilo. Možná bych mohl, víte co, požádat Karakadrin, aby útočili na krvavá kopí. Abych mohl. Teda si můžu nastavit cíl, teď nevím. Při obraný alianci. Public order už nemůžu si dovolit snížit. Tak, Karakadrine, helejte se, hoši. Můžeme nastavit společný cíl. Výborně, výborně. Tak, prosím pěkně, můžete zautočit na Mount Gunbad, když Zubbar se k tomu nemá? Děkuji. Barakvar. Let's hear what you have to say. We'll hear it before Oathgold. Nevím, proč bychom z nich teoreticky pak mohli ze všech udělat vazaly, že jo? Vy neválčíte s krvavou rukou. Začínají být nebezpečně silní. Já jim nebudu teďka dávat žádnej cíl. Dobře, můžu ho naverbovat už? Nemůžu ho naverbovat. Teď nevím, kde bude, jestli bude tady. Ne, to je tady, že jo, to musí být tady. A nebo ne, on se mi vlastně objeví zpátky, teď to je jak u těch, u Skavenů. On se mi zpátky objeví, šlechtice musím znovu naverbovat, myslím, ale hrdina by se mi měl objevit zase. Gogrud se snaží o co, jako o útok? Překvapivý dozad, s těmi... Jo. Evidentně se snaží o překvapivý útok dozad. A tady je důkaz toho, proč umělá inteligence ve Warhammer 2 je úplně umělá a hloupá. V situacích, kdy se brání. Jo? Kdyby to nechal čistě na obraně, jo? Kdyby se bránil jenom, kdyby třeba přijel v rámci toho sídla, podpořil teda ještě těmahle pár jednotkama tu obranu a nechal nás, ať zautočíme. Měl by větší šanci na úspěch, i když stále mizivou, ale měl by větší šanci na to, že vyhraje. Takhle, když na nás zautočí, tak my nebojujeme ve městě, že jo? My bojujeme na volném prostranství. Pokud se nepletu teda. Přesně tak. Tím pádem jeho šance je úplně nulová. Až se mi to chce řešit automaticky, ale my si to zabojujeme, protože tato stupidita musí být potrestána. Jo, ne, prostě ty obránci tady dělají kraviny, strašní kraviny v tom Warhammeru 2. Je to škoda, no. Takhle si je krásně podáme a to ještě ke všemu prosím pěkně dozad. Oni na nás útočí, ale my se asi vydáme kupředu. Já bych vytvořil, a mám chuť vytvořit dvě takové bojové formace. Tak. It is a reckoning. Tak, pojďte sem.
Vy půjdete sem. Grombrindal povede tuhle hlavní. Katapult by mohl zůstat zde, tak vy byste mohli jít sem. Vy půjdete s nima. A vy půjdete takhle. Gyrokoptéry. Ano, gyrokoptéry mají i bomby. A nepřepínal jsem to na to. Vpřed. Mí stateční válečníci. Vpřed. Do boje! Tak, tohle se bude trošku náročnější. Jo, ono to schazuje. Aha, dobrý. Tak, poučení pro příště. Ono se to nedá zacílit, dobře. Je to takhle, aha. To je trošku nevychytané, ale budiš. Zapte je. Zautočte. Pojďte sem. Grombrindale, útok. Co je tohle? Unbreakable! Vpřed. Tak a tady se děje co? Tady se děje, že se tady bojuje. Super, okry Helheim si to tady rozdává s kým? S černýma orkama. Vy byste mohli zautočit dopředu. Vy jim tam dejte hezky salvu. Katapulty. Zautočte na tohle. Vy postupujte vpřed hezky. Vy taky vpřed. Vy zautočte na tenhle katapult. Tak, výborně. Tahle družina by mohla postoupit vpřed. Tak. Plamenomety jsou zde. Výborně, výborně, výborně. Helejte se. Tyhle tady dělají problémy. Postupte vpřed. Postupte vpřed. Kde Grombrindal? Kde seš? Zde. Nahání trpazlíky. Teda nahání zelený kůže. OK. Zkus nahnat tyhle zelený kůže. Tak. Si myslí jako, že ty jeho jezdci něco udělají s Grombrindalem? Před! Trpaslíci! Oh, dobře. Přestaňte střílet. Útok! Ne, vy zautočte na tohle, střelci si s nima poraděj, oni za chvilku ztratí morálku. Tak, jak to vypadá zde? Zde to vypadá tak, že tady útočí trolové, což se mi nelíbí, takže posuneme tyhle válečníky vpřed. A zde zautočíme na střelce. Hoši, vy byste mohli zautočit na tyhle ty parchanty. Máte ještě bomby nějaký? Vypadá to, že jo. Kde máme gyrokoptéry? Zde. Zautočte na ty. Tak, výborně. Vpřed. Vpřed. Mají strašně moc munice ty kušníci. Oni jsou docela... jako ničivý, no, takže nevím, no. Přijde, že by mohli mít třeba míň tý munice, aby to tak nějak vyrovnali. Hele, vpřed, jdeme. Tam jsme zasypali ty, než se zpamatujou, to bude chvíli trvat.
Tak. Tyhle jednotky, útok. Útok. Kde je Grombrindal? Zde je Grombrindal. Útok. Útok. Hele, plamenomety tady se budou hodit krásně. Před. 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 Pal, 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 pal. Grombrindal si tady užívá, co ti teda? Super. Počte na tohle sto. Tak, vy se postavte sem a zautočte na ně, horníci. Vy zautočte sem. Vy zautočte sem. A vy zautočte čelně. Tak, vy zautočte na tohle sto, protože ty nám zdrhají. Někdo zdrhá. OK, ty dostali pěkně na... Ne, vy pokračujte v útoku, protože ty se zpamatovávaj. Tyhle nám zdrhaj. Proč jsou tady kušníci a okry samotnej proti celému oddílu? Můžete mu pomoct. To by bylo super. Jdeme. Trošku chaos, jak je člověk takhle rozdělený. Tak a pal, pal, pal. Hoďte na ně pár bomb a vypalte sem. Co tohle to tady? Palte. Katapulty, zastavte se. Nevím, kam jdete zase. Strašně roztahaná bitva. Ale to je fajn, mně se to líbí, když jsou takovýhle jako bojůvky, tady regimenty proti regimentům. Ale problém je, že člověk se nemůže úplně moc kochat, jako. Že je to pak takový strašný chaos. Okry dostal strašně na kotel od těch černých orků. Ty krása. Ty vole, tady to bouchá. Zapte. Ty kráso. Tyhle ty na ty máte dosah, tyhle ty už nezasáhnete a hlavně tohle, tenhle regiment můžeme zabít. Hrozný masakry. Hrozný masakry. Kolik mají těch bomb ta proslulá jednotka, tyjo? No řekněme, že jich má víc než dost. Kušníci vypadají skvěle. Pal, pal, pal. Taková salva. Poslední dva. Jeden. A je kaput. Dobře, tenhle regiment jsme zabili. Zničili. No, teď je jediný problém v tomhle s tom celým je, že my vlastně stejně budeme muset dobývat to sídlo. Já asi pospojuju, co se dá a zautočíme. Nemá cenu se zdržovat doplňováním jednotek. No, to bychom taky nedoplnili, ale nemá cenu se zdržovat. Myslím, že obléháním mám takový pocit, že jsme měli už tak nějak jako... už tak nějak vybaveno. Uvidíme. Uvidíme, kolik toho tam bude. Rozhodné vítězství. Ještě aby ne. Ty černí orkové nám dali zabrat, ty jsou, oni jsou fakt dobří, no. 69, 74, 55. Jo, jsou fakt hodně dobří. Ale třeba taková jízda, ty orčí... Borci, myslím? Já nevím, jak je to... překladu. Si neškrtli. Trolové si jaký neškrtli. Takže jo. Já teďka stejně nemám jak doplňovat jednotky, ne jak dlouho to je, na jedno kolo. Ha! Dobře. Peníze jsou přednější teďka. Tady je Grimgor. To je Grimgor? Je to Grimgor? Počkej. Zap ho. Vy spolu nejste ve válce ještě, že jo? Oni spolu totiž ve válce myslím, že nejsou. To je blbec.
To je blbec, on ho tam nechá projít. Já musím požádat, aby vstoupil do války s nima. Jo, to bude Grimgor, ten byl někde na jihu. Grudge too far, co to je? The enemy has wronged us, but writing this grudge will cost us deeply, perhaps too deeply, maybe just this once we should ignore the slight and focus on the grander objective. Wow, okay. Recruitment cost. Leadership plus 6, recruitment cost plus 5. To je stejný. A to je vtipný. to je dobrý. Jo. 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 No, konečně. Super. Super. Je to až příliš. Je to Grimgor? Je to Grimgor. No, já nevím, jestli... Jo, on se jde bránit proti Grimgorovi, tak to jo, tak to chápu, že nechal tady tohle parchanta ujet, akorát nás to bude asi stát hodně. No, ty bláho, máme toho hodně na práci a to samozřejmě všechno necháme na příští epizodu, protože toho je opravdu dost. Ale tady se objevil, super, takže se pokusí, jenom tohle sem ještě necháme, zkusíme to, jestli zase chcípne, tak já nevím. Úspěch, konečně, potřeboval být zraněn, aby se naučil, jak správně zabít nepřátelské hrdiny. Výborně, splnili jsme to, to je krása, takže tímhle úspěchem zakončíme dnešní epizodu. Já vám tedy moc děkuji za pozornost. Valia, konečně to chápu, jak jsem teďka četl knížky. Valia, to je jedna z, to je bůh, že jo, nebo bohyně, teď nevím, jestli bůh nebo bohyně, ale každopádně je to božstvo u trpaslíků, jako Grungny. Tak, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tuhle epizodu ze hry Total War Warhammer 2 z našeho let's play za trpaslíky. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.